Sledujete reportáž televize FilmPro, zpravodajství z vašeho regionu. Původním smyslem poutí bylo putování na významná místa. Na jednu takovou kratší cestu se každoročně vydává průvod z Běšin k pozůstatkům kostela svatého Bartoloměje. Setkání u zříceniny v místě zaniklé osady se v letošním roce uskutečnilo už po 17. Jako každoročně byla pouť zahájena od kostela navštívení Panny Marie na návsi v Běšinech. Odtud se přesunul průvod sem na toto krásné místo k svatému Bartoloměji. Požehnej vás, ochraň a provázej všemohoucí a dobrotivý Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Vyjdeme v pokoji. Poté, co průvod dorazil na vrchol, proběhlo slavnostní zahájení, po kterém následovala mše. Musím omluvit naši partnerskou obec Láling. Ti bohužel z důvodu nebezpečí koronaviru museli dnes zůstat doma, ale všechny nás tady pozdravují a v duchu jsou s námi. Kdybychom hledali Bartoloměje v textech Nového zákona, to jméno Bartoloměj se tam vyskytuje vlastně jenom jednou zmínka, kdy slyšíme o výčtu 12 apoštolů Kristových. Nicméně skrytě je tam ještě jednou, a to pod jménem Natanael. Ať je koronavirus nebo není koronavirus, ať jsou různé nemoci, všechno je to pod režií toho, který moc má nade vším. Tak vám děkuju, že jste hlavně vy, co jste přišli pěšky, to vždycky obdivuju, takže jste sem dorazili a že jsme tady mohli prožít tu první část toho dnešního odpoledne. Při poutní mši nás jako pokaždé doprovázela malá muzika na uše Pepíka, která nám posléze hraje i v odpoledním programu. Máme tady samozřejmě náš obligátní gulášek, tady nám uvařili hasiči, točíme tady pivko, máme tady koutek pro děti a hlavně tady v letošním roce máme po x letech stánek s regionální potravinou. Regionální potravina je tradiční soutěž, kterou podporuje Plzeňský kraj. Je to podpora vlastně místních lokálních výrobců a jsou tam důležitá pravidla, to znamená, že všechny ingredience, které v regionální potravině v produktech najdete, tak jsou z daného kraje. A to je velmi důležité, protože právě podpora malých a středních firem, ale také výrobců z Plzeňského kraje je pro nás důležitá. Jsem ráda, že se vlastně tady mohou dnes někteří výrobci a výherci té soutěže, kterou Plzeňský kraj pořádá, tak se můžete tady s nimi seznámit a okoštovat jejich produkty. Jednou do roka ožívá i prostor za kostelem. Tam se odehrává divadelní představení. Už po několikáté v podání šerm divadla Klatónia. Tentokrát s názvem velmi jednoduchým a krátkým 1962, který má pojednávat o vzniku historického šermu. Stejně jako každý rok, i z letošního setkání připravujeme podrobnější film. Těšit se na něj můžete opět na vašich obrazovkách. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize FilmPro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film pro klatovští diváci, aby se na ní rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz